Raz, dva, tři. Ahoj, nacházíme se v Plzni a nacházíme se v ulicích, kde se odehrává velice zajímavý nový český film Hany, který natočili dva mladí tvůrci a vypadá, jako kdyby byl celý natočený v reálném čase a v jednom záběru v průběhu jedné noci. Odehrávají se při něm divné věci, vidíme spoustu divných hrdinů a kamera přitom dělá hrozně bizarní prostocviky, jaké jsme, myslím, v českých filmech hodně dlouho neviděli. Takže pokud máte náladu na něco trochu neobvyklého, tak tohle je film pro vás. Ale pokud máte náladu na něco obvyklejšího a normálnějšího, tak si můžete užít Pulp Fiction, který znova přichází do našich kin.